Dobrý den lidi, vítám vás u dnešního videa. Vím, že asi tyhle ty videa budou vycházet častěji, že uprostřed hry. No, jenom jsem vám chtěl říct, že přišel nový season do PUBGho, nová sezóna, a s tím přišla i tahle ta kráska, co mám na rameni. Na ní ťukám. Zatím Let's go! k ničemu neslouží. Ale asi je to předzvěst toho, že v budoucnu Let's tady go! budou zvířata. Jo, tam byl týpek. A jinak mě tady na to navnadili mý kámoši. Nebo lidi, který jsem potkal. No, Filip Čapek a Honza 333. Kdybyste ty hnízda hledali, tak jsou tady, na tom stavení, nebo na tomhle. Vyjdete úplně nahoru, tam je hnízdo, tady bude takovýhle vajíčko na křáplí. Vy ho kliknete a díky tomu dostanete orla na rameni. To je zatím pro zatím vše. Děkuju. Budu rád, když mi dáte like. A když tak vám do popisku napíšu, kolikátý jsme s kámošem skončili. Zatím na shledanou.